Ahoj, tady je Brundais, takže Xerotáta. Po nějaké drobné pauze přicházím s dalším videem. Měl jsem pro vás nachystan, nachystaných pár videí, ale VG řeklo ne. A vydalo pač 5.9, bohužel, bohužel on nějak nebyl moc anoncovaný dopředu, kdy bude. A se mi to nějak uteklo, takže o pár videí jste určitě přišli. Ale expíntečko eh, eh, tu TD řadu britskou a eh, dostal jsem se k AT15C a tu je to byla, myslím, asi, asi třetí bitva. A eh, pojmeme toto video tentokrát trochu jinak. Já budu mluvit teď na začátku a pak eh, už mluvit vůbec nebudu, protože tady nemá smysl něco nějak to komentovat pojmeme to úplně přesně, jako ty mý kolegové v tom týmu. To znamená, stanou se z vás diváci a budete jenom koukat, stejně jako koukali oni. Protože málo kdy se vidí taková naprosto čistá esence a Petr Masaryk to pojmenoval naprosto skvěle kukačů nebo kukání. Jako je, jako je v tomto videu. Já jsem tady udělal naprosto bezvadný výsledek, užil jsem si to, musím říct, že jsem si zastřílel jako málo kdy jindy, ale všimněte si v tomto replay tří věcí. No, možná dvou, já nevím, jo, ale za prvý, to, co dělali ty mý kolegové v tom týmu, Zkrákat. podle mě ty kluci jsou placen od koukání, to jsou profesionální kukači, protože jinak si to nedokážu vysvětlit. Za druhý, e, e, velmi dokoukejte to až do konce, protože spojnu dopředu, že v tomto videu umřu, že mě zabijou a dobře se koukejte. je to celý to běží okolo té báze C a dobře se koukejte okolo toho C, -čka, co tam ty tanky dělají, jak tam jenom stojí a skutečně jenom stojí a koukají? To, to úplně je úplně na nich vidět, jak tam, kdyby jo, z toho monitoru je to vidět, jak zkráka jenom stojí a čumí a koukají, jak ono to tam dopadne. Já se jim moc omlouvám za to, jak špatně jsem hrál a tu bitvu jsem nakonec nevyhrál. Fakt se jim omlouvám, protože zkrátka jsem je zklamal, oni jako diváci byli natěšen, že, že, že a bohužel, bohužel k tomu nedošlo. A za zmínku možná stojí, jak málo HPček zbývalo těm enemy tankům, těm nepřátelským tankům, že ta výhra skutečně nebyla daleko, a potom mě tam zaujala jedna věc, a to možná se zmíníte v komentářích potom pod videích, jak je to možné. Asi to možné je, ale mně se tam ztrácely na vzdálenost 140 metrů tanky. Zkrátka, stáli jsme proti sobě, stříleli jsme na sebe. A oni mizeli, jako jestli, jestli ty maskovací sítě těch TDček jsou tak dobrý, že i na těch 140 metrů, když po sobě pálíme, tak dochází k tomu, že ty tanky Jakoby mizí. Jinak pozdravy od Xera. Jestli se ještě pustí do nějakého hraní, nebo jak dlouhá bude ta pauzička, uvidíme. Zatím se ho aspoň ohledně videí pokusím aspoň trošičku, trošičku nahradit. Já se fakt omlouvám, že zkrátka asi další komentář k tomuto videu nebude, nebo možná ještě něco na konci. Milí, milí kamarádi, přátelé, posaďte se do křesel, zasněte světla, uvařte si kávičku a e, můžeme e, začít koukat. No, tak to byla taková docela pěkná povedená bitva. Eh, Nastřelil jsem si 5300, 3,5 tisíce jsem odingal. To znamená, že 3,5 tisíce poškození nebylo vystřeleno na ty mý kolegy v týmu. Teď se podíváme na jejich výsledky. A eh, největší kukáč byl ten Karnavon. Eh, Osmkrát vystřelil. Sedmkrát se do něčeho trefil, ale jak mohl dát 542, to vůbec netuším. Ten zkrátka podle mě házel, střílel nějaký brambory, nebo já nevím, jo, něco takového, protože vůbec to nechápu. Možná, že za zmínku stojí, kolik tanků se mi neustále věnovalo. Jo? Celou tu dobu oni měli čas na to někde se pohnout, něco vystřelit, něco udělat ale bohužel takhle, takhle, ty bitvy vypadají teď velmi často, bohužel. To samé se mi stalo s, s T28, s prototypem, taky bezvadný, bezvadný TD, kde jsem nastříl 4400 ten manšaft podobně takovýhle výsledky zkrátka. Jo. Ale tohle, tohle je ten tankový život. Na druhou stranu si myslím, že eh, možná to stojí za, za, za ukázku, pustit to video eh, do světa. Ale eh, jak jste si všimli, to byli zkrátka skutečně profesionální kukači, podle mě to byla čistá esence, eh, prazáklad všeho kukačství. <laughs> tak, eh, já jsem samozřejmě, Emko, eh, eh, krásný, Hrdina, ale byl jsem špatný hrdina, protože jsem tu bitvu nevyhrál. Moji kolegové v týmu, diváci, se nedočkali happy endu. Ku podivu velká ráže, asi jsem nastřel nejvíc, nebo co. Poškození zablokováno, no, aby ne, protože jsem zablokoval 3,5 tisíce. Jinak, 35krát jsem si vystřelil. 34 krát jsem trefil, takže na mě samozřejmě paráda. Když se jenom tak lehce zmíním, podíváme, 4 krát vystřelil, 10 krát, no to AMX má zásobník, takže tam je to možná 5 krát, ten 8 krát, ale kam to nevím. Ten čtyřikrát a tady Tonda zaspal, ten všechno zaspal, vystřelil si dvakrát a odešel spát s nulou. Tak, takže pokud se vám video líbilo, dejte like a mám ještě pro vás do budoucna nachystan nějaká, nějaká další videa, tak doufám, že bychom to mohli tak přibližně s nějakou týdenní periodou něco, něco vydávat. Mějte se hezky zatím, ahoj, ať to pořádně střílí.